tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím, vítám vás u Siderického kompasu na měsíc Červenec a Srpen. Tentokrát jsou uh, tyto měsíce takhle zcuknuté do sebe, protože na přelomu Července a Srpna mám tradičně svoji dovolenou, tak uh, možná s tím bych mohl zmínit, že samozřejmě výklady, které si objednáte v červenci na začátku, tak vypracuji do dovolené, ty, které objednáte během dovolené, tak vypracuji po návratu, a nebudu to nějak a, zdržovat, budu se snažit ty objednávky a, zpracovat co nejdřív. Tak to je jenom taková technická poznámka. A, stejně tak a, bych ještě upozornil na to, že se otevřel opět silný transformační proces, ten už byl otevřený loni, ale spoustu z vás mi psalo, že nestihli vstoupit, tak máte teď znovu možnost. Všechny a, vlastně popisky najdete, nebo odkazy najdete v popisku videa. A Ovšem, co tady budu mluvit, takže to už nebudu zmiňovat dokola. Skype poradna běží každých 14 dní ve středu, a pak dále probíhají konzultace v desné v tuto chvíli, první pátek v měsíci. Tuším, že v srpnu ta možnost nebude, tak pokud zvažujete něco skonzultovat se mnou, červenec. A pak by to byla ještě jedna věc. <laughs> Děkuji všem, kteří se mnou sdílí své fotografie, a kde mi posílají, jak si čtou knížku Poslední noc v New Yorku. Mám ji tadyhle za sebou, můžete ji vidět, pokud byste někdo chtěl ode mě knížku i na Amazonu nebo iTunes. A je dobré, když tu fotku dáte třeba na sociální síť s hashtagem a y, já tomu říkám prvny, mě se to dobře pamatuje. <laughs> a dále samozřejmě můžete nakupovat oblečení, které jsem designoval na Redbubble a karty, které vidíte za mnou na The Game Crafter. Tak to je v cukuletu všechno. No a co se týká samotného siderického kompasu, tak uh, musím říct, že tady ještě zvažu různé možnosti, jak to udělám a jak vám budu vykládat. Mám takový dojem, že vezmu tarot pana Rohlíčka a budu dotahovat karty z různých dalších balíčků, které mám. Nechám to asi volně, aby u každého znamení vyplynulo to, co vyplynout má, nebudu se snažit o stejnou formu. A chodilo mi tady ale vytáhnout kartu anděle hvězdného avalonu a to proto abychom se podívali na to, co je pro nás všechny na to léto společné. Takže anděle hvězdného avalonu a co je pro nás všechny společné. Čím se nám to vlastně otevře? <coughs> Gehaniel. Gehaniel je uvolňovač emocí a říká: Uvědom si pouto s ostatními. Jsi tvůrce. Nenasytnost a lakota ti zabraňuje žít. Chce to odvahu. Potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby. Miluji sám sebe, miluji víc i své stíny. Nikdo není dokonalý. Jsi perfektní takový, jaký jsi. Tahle karta mi říká jednu důležitou věc vlastně nikdo z vás v tuhle tu chvíli nechce slyšet žádnou radu. Ani ode mě, ani od nikoho jiného. Protože ta věta, potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby, znamená, že jste vlastně alergičtí na to, když vám někdo řekne, co byste měli. Protože víte, že ten člověk nemá dostatečný vhled do vašich záležitostí, byť jsou jeho schopnosti, jaké jsou. <laughs> A potřebujete Tedy jít na svoje srdce, rozhlídnout se, co tam máte, jak se cítíte. Potřebujete se rozhlédnout do svého života, co se v něm všechno děje a najít vlastní recept, jak vyjít ze svých starostí a problémů a možná se nechat inspirovat. Možná. Ale to je až ten krajní případ. Je to jako kdyby jste měli teď v tuto chvíli lepší rozhled ve své situaci, rozhodně mnohem lepší v tom dlouhodobém slova smyslu, že víte, odkud jdete, kam jdete, když to, když vám lidé dávají radu, tak ta rada přichází z nějakého mělkého vhledu nebo z vhledu, který zasahuje jenom do nějaké částečky vaší dlouhé cesty do vašeho osobního mýtu a vám tam ty rady prostě nezapadají, protože víte, že ten člověk brouzdá po tom povrchu. Uvolňovač emocí, Gehaniel, bude čistit všechny naše emoce, takže budou vystávat na povrch. Slzy, smích, strach mi tam i chodí. A nenasytnost a lakota, která ti zabraňuje žít, vlastně říká, že na něčem lpíš, že na něčem lpíš, že máš nějakou utkvělou představu a ta představa, kterou máš, ta utkvělá představa, je právě to, čeho ty chceš dosáhnout a ta rada z vnějšku od Gehaniela, i když nevyžádaná v tuto chvíli, je, trošku to uvolni. Najdi způsob, jak uvolníš tu svoji nenasytnost a lakotu v tu danou chvíli, v té dané věci a to ti pomůže. Protože ta touha to mít, ta touha toho dosáhnout, zabraňuje vlastně člověku žít. Miluj sám sebe víc i své stíny, miluj svou odvrácenou tvář, miluj své chyby, miluj to, za co se sám odsuzuješ. Nikdo není dokonalý, to vědomí měj, když se díváš na druhé lidi, ale zároveň si uvědomuj, že jsou všichni perfektní takový, jaký jsou, včetně tebe. No a teď už se podíváme na to, co nám vyvěštili karty. Užijte si to. vás srdečně zdravím, Štíři. Vítám vás u vašeho výkladu na letní měsíce. No a sám jsem zvědavý, kam nás ty karty zavedou. Karty už mám předmíchané, takže to už jsem jen tak doladil a mrkneme na to. Je to zajímavé, že to první, co mě tady jako přijde, je, že budete hodně spotřebovávat energii a s tím, že se budete snažit strhnout pozornost na sebe. Není to teď myšlené nějak jako velkolepě, jo? že potřebujete pozornost na sobě, abyste měli radost. Abyste měli sílu něco dělat. Ale to strhávání té pozornosti, tady vlastně nepřináší to kýžené ovoce, které jste si přáli. Vy zjistíte v tom červenci, že vlastně o část své energie tímhle s tím přicházíte. A byť se vám daří tu pozornost získávat, ať už od toho okolí, od blízkého okolí nebo širšího okolí, tak přesto vy už vnitřně necítíte takovéto naplnění. Naopak vnímáte to, že váš svět je v celku nepochopitelný nebo neuchopitelný pro ty druhé a vám už jako dochází síly těm druhým vysvětlovat, jak ty věci máte a jak ty věci vlastně dáváte do procesu, jak s nimi pracujete, jak funguje váš svět, Jste se vlastně uhnali sami sebe, my chodí. A vy v tom červenci vlastně uděláte rázný krok, vy se vlastně od těch lidí odstřihnete a řekněme, že tím se zakončí jedna etapa vašeho života. Asi přirozeně. Zkrátka, mi tady chodí, že vlastně budete se obracet k novým břehům, budete hledat nové zdroje radosti a také možná. I lidi, kteří začnou reagovat trošku na to, co děláte po svém a přirozeně. Že vlastně to, co tady v těch kartách já vidím, je, že ten starý svět přestává reagovat na vaši energii a vy se máte posunout dál. Vy to všechno víte. Vy už to víte několik měsíců a teď se to jenom začne. Dít, začne se vám to potvrzovat a nakonec z toho vlastně vystoupíte. Takže strpen je už o úplném odpoutání od všech těch situací, lidí, je tam najednou taková jako spokojenost sama se sebou, a vrací se tam dokonce i hodně jako zisky, že i to oproštění od toho starého světa vám přináší úlevu ve finančních záležitostech. Chodí mi, jestli jste třeba i někoho třeba nedotovali nějakou dobu a nečekali za to nějakou vděčnost, která se nedostavovala. Jo? Takže teď tady je vidět v těch kartách zlepšení nejdřív mírný zlepšení a pak jako takový konstantnější zlepšení finanční situace. Uvědomění si taky toho, o co už jsem všechno vlastně v té minulosti přišel a teď je tady vidět ta příznivá proměna toho všeho. Jo, teď to začíná konečně šlapat. Takže ta úleva, která tady nastává, jako v té radosti, která se mi vrací do života, protože se už nemusím starat o to, jestli mě druzí lidé chápou nebo ne. Zároveň ten můj starý svět se rozpouští svým vlastním tempem, já už tomu vlastně nemusím ani nějak přispívat, ono se to děje samo a teď jenom s trpělivostí čekám, než se ten nový svět jako dá do pořádku, než se to jako všechno vyvrbí. Takže a pro některé z vás může být ten strpen takovým bezprizorním uh, měsícem, ale zajímavé je spojení těchto dvou karet, kde vyselce vnímám jako nějakou galaxii, skrz kterou vidíme do jiné galaxie a pod tím máme, a tady tu zářivou hvězdu, kterou objevíme v té a, nové galaxii, možná právě až proletíme do jiné dimenze. Jo, jako tady ta čarodějnice se nezadržitelně blíží tady k té prostupné bráně do jiné dimenze. Takže skutečně na vás čeká a, poměrně dost takové jako radosti, naplnění, ale až v tom a, novém v životě novém světě, který se začíná tadyhle pomalinku formovat, protože ten průlet tou zkratkou do jiné dimenze asi tak nějakou chvilinku potrvá, ale řekněme, že kolo štěstí nám dává informaci o deseti dnech, deseti týdnech, deseti měsících. Ty léta tam v tom necítím. Takže dát tomu jako volný průběh, nestarat se jenom vlastně uspokojovat svoje vlastní potřeby, a to není jako, že byste pustili ze zřeteli potřeby druhých lidí, jo. tam je pořád jako nápomocná ruka, ale asi se už nenecháte využívat. A co se týká toho Gehaniela a uvolňování jeho emocí, mně přijde, že pro vás to je o tom, že se z vás uvolňují emoce při průletu tou branou do nového života že najednou si dovolíte pocítit vztek na ty, kteří vás obelhávali, využívali, na ty, kteří vás tahali za rukáv, na ty, kteří si žádali něčeho od vás. A dokonce mi tam chodí, že to, jak na vás přestávají reagovat, vám přijde ještě jako taková újma, že vlastně jako nevděk takže i tam vám může vyplynout ten vztek, jakože ty jo, ne, nebyli vůbec vděční, nebyli vůbec pokorní, jako mě, jenom mě využívali. A tohle to všechno se z vás jako sloupne a vy prolítnete do toho nového, uvolněného. A byť se ještě něco chvilkama jako vrátí z té minulosti, tak už to není, že vás to tam drží. A naopak vy se otevřete novým přátelstvím. Chodí mi, že ta královna mincí tady představuje skutečně i nějakou ženu nebo mužskou osobu s hodně silnou ženskou energií, která je pečující, která se dokáže sama o sebe postarat, tedy ne žádný závislák, ale člověk, který vás dokáže podpořit, třeba jenom tím, že s vámi je. Je to někdo, kdo je na vaší finanční úrovni, mi chodí říct. Jo? A ne, pokud není na vaší finanční úrovni, a třeba je níž než vy, co se týká majetku, tak nebude mít ale tendence vás využívat. Nebude mít tendence vás jako um, nevědomě používat jako nástroj uskutečňování svých uh, tužeb. No ale pojďme se podívat na duchovní princip, který budete žít, nebo jakým způsobem to máme uchopit. Máme tady kartu Náruč Matky. Princip nahoře oddělenost osvobozuje, a to je to, co tady vlastně a, popisuju. To se od vás chce, to znamená, to se děje z vyššího záměru. Princip dole, to, co vy žijete, je trucování jako klíč. To mi přijde ještě, že je trošku ta. A stará energie, kde pak jsme ji měli, to bylo asi tady v prostředku. Jo? Že tadyhle vlastně to trucování může být a, jako ve smyslu, že ještě možná získám nějakou pozornost nebo něco, než si to uvědomíte. A, syntéza nebo krok, řekněme, ten je, to je ta velryba, která proplouvá hloubkou toho a, oceánu tady na té kartě. a Uvědomit si svoje spojení s kosmem mi chodí. Že ta ryba to je představitelka nějaké vesmírné knihovny. A náruč matky je výsledek. Náruč matky je výsledek. Možná, že vy potom už v té nové situaci dokážete tu minulost obejmout jako láskyplně. Že ale nejdřív budete muset projít tím vstekem a tím ublížením a pak to teprve obejmete s láskou, že to bylo pro vás důležité. Pojďme se podívat na tři praktické kroky, na tři nevyžádané rady, které možná uplatníte na konci léta, když vám to přijde, anebo taky ne. Buď plodný a tvořivý. To odpovídá téhle energii. Zařiď se, aby přežil. Jo, to je můj nejvyšší cíl, abych já byl v pohodě, abych já mohl žít. A teď zařít se, abys přežil, akcentuje to, abyste se zařídili, abyste mohli prostě být sami o sobě, ne závislí na někom jiným, nebo aby na vás někdo druhý nebyl závislý. Udělej to, takže tady máte jako potvrzení toho všeho. Udělej to, na nic nečekej. No a budu se těšit příště. Mějte se krásně. Rád bych vyjádřil díky všem svým úžasným patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. A děkuju za všechny odběratele, protože cítím tu povinnost vyjádřit vám díky za každou vaši korunu, kterou směřujete ke mně, abych mohl tvořit s větší lehkostí, radostí a abych se mohl uvolnit do své tvorby, a prostě vykládat karty. Je to úžasný pocit, naplňuje mě radostí, vděčností, takže se vám klaním, mý patroni.